Kreativita, inspirace všude, ať už na chodbách, ať ve třídách, tak i nás tak vedou k tomu vidět tu inspiraci úplně ve všem. Myslím si, že máme volnost neúplnou, vždycky jako nás ti učitelé usměrňují, ale nijak neomezují. Já jsem Adéla Slívová, studuju průmyslový design výrobku, jsem teďka ve třetím ročníku. Budoucím uchazečům bych doporučila teda ty kurzy přípravné. Mě to koplo dopředu dost, že do té doby jsem nechodila na žádnou zušku. Myslím si, že z té základní školy je to skok už jenom tím, že tady máme mnohem větší volnost. A jsem teda neviděla nikde jinde takovou přátelskou atmosféru. Určitě tady ten žák bude teda trávit více času, než byl zvyklý. Ale ať už je ten rozvrh časově náročný, tak vlastně jenom třeba 5-6 hodin maximálně máme teorii a potom ten zbytek už většinou děláme to, co nás baví. Běžně, pokud se budeme bavit o té teorii, tak jsou to normální hodiny jako na každé jiné škole. Myslím si, že u nás velký důraz kladený na jazyky a dějiny výtvarné kultury. Během toho oboru tak navrhujeme, potom dále to už tvoříme po nějaké konzultaci teda s tím učitelem, konečný výrobek, tak nějak prezentujeme, třeba k němu děláme dále nějaký plakát nebo složku. V tom oboru vlastně nás každým rokem provází jeden materiál. V prvním ročníku to byla sádra a hlína. Potom jsme se přesunuli na plast a letos už navrhujeme v počítačích a vlastně pak to jde do strojů, jako je tady plotr anebo 3D tisk. Pokud se chcete věnovat na svém oboru něčemu jinému, tak kdykoliv můžete zajít za jakýmkoliv jiným učitelem. Často to probíhá i tak, že pokud já mám zadanou nějakou práci a chci ji dělat trochu jiným způsobem, můžu se kdykoliv poradit s kýmkoliv jiným, kdo k tomu má třeba blíže. A taky vlastně máme i předměty, ve kterých tak můžeme lehce nahlédnout do těch jiných oborů, jako je fotografie, ta grafika. Naše škola má dvě budovy, jsou od sebe vzdálené asi 7-8 minut pěšky. Takže vlastně, když jsme tady takhle dlouho, vlastně až do 5, tak je příjemné se během toho projít, že celý den jako netrávíme jenom ve škole. Taky máme otevřenou zahradu na obou dvou školách, takže pokud si o přestávce chceme jít sednout nebo si třeba zakopat, tak k tomu máme ten prostor. Naučila jsem se, jak ten základní nějaký námět dovést od nějakého potom návrhu, od té skici přes tu realizaci až do konečného výrobku. A myslím si, že je to praktikovatelné i v mnoha jiných věcech, než jenom ve škole. Taky nás naše škola tak trochu vede k té budoucí práci, že už i teďka máme možnost využívat některé věci tady ze školy, ať už jsou to stroje nebo rady našich učitelů k další jako práci nebo něčemu, co je spojené tady s uměním. Pořádáme spoustu dalších akcí, jako je muzejní noc, zahradní slavnost, i sportovní turnaje, například volejbal o Vánocích. Pak se teďka rozjíždí Erasmus. Vím, že z jiných ročníků anebo oborů už někde byly. Momentálně jede keramika příští měsíc do Španělska. A potom se pořádají každoroční plenéry, kdy jedeme vlastně na týden do nějakého pěkného města a tam potom kreslíme architekturu anebo přírodu.